Je ráno, je pondělí a já ještě dřív, než jsem začala snídat a cokoliv jiného, tak jsem se už vběhla do ateliéru a začala jsem tady malovat ty domečky na dekoraci lampy. Že tady mám tip, když si chcete udělat jenom dvě, tři wafle, nechce se vytáhnout mixér a nic, tak můžete použít tuhle tu zavařovačku, do ní si dáte trošku mlíka, trošku oleje, aby byla vláčná ta wafle, kypřící prášek, tady by tak půlčička a mouku. Teď to zavřu, protřepu a je to hotový. Jo, trošku soli, trošku cukru, ale soli špetku, cukru lžičku. Když to dobře prošejkrujete, tak máte těsto na wafle. A když vám zbyde, tak ho zavřený dáte do ledničky. Jenom pak ten kypřící prášek tak nekypří, možná tam před dalším, třeba druhý den děláním, dejte trošku kypřícího prášku. On nějak jako tím stáním ztrácí sílu. Za chvilenku máte takovýhle krásný wafle. K tomu si dám zbytek merunkový marmelády a tady mi zbylo ze včera ještě to skvělý krémo z Lidlu a pár borůvek a jsem nadházela do toho, protože co s nima, že? Tak dobrou chuť i vám, pokud zrovna snídáte. A kromě snídaně už tady vařím dřevo. A to proto, že potřebuji ohnout trošičku jedno dřevíčko a už se mi to i zamlžuje na tu střechu. To je prosím ona ta střecha. Tady ten kroužek, aby takhle držel, tak já potřebuji to dřevíčko pak dát přesto a musí být trošku prohnutý. Tím namočením se mi to skvěle udělá. I když se mi nechtělo, musela jsem do banky, protože prej jinak George fungovat nebude. Z banky jsem se stavila pro kytku, protože jak víte, mám tam ty nové police a zase mi tam zašla jedna kytka a tato. Zopakujete mi to, jak se to jmenuje? Aspoň to i budu vědět. Senecium. Senecium a prej mi to vydrží, tak mě držte palce. Takový malinký květinářství u Černý věže naproti Melodii, určitě to znáte. Tak přátelé, chtěla jsem dělat spoustu věcí. Přestříkat střechu toho domečku. Zjistím, že černý lak, jediný černý sprej mám prázdnej, takže musím pro něj dojet. Ale protože má přijít elektrikář na světlo se podívat, co nám blbne v garáži, tak tady ještě teď musím bejt. Takže si dělám kafíčko a dávám si tuhle neuvěřitelně skvělou belgickou čokoládu. Je vegan a dostala jsem ji k narozeninám od mý kamarádky Moniky. Cítím to ještě jednou, děkuju a uvidíme. No. Nenašla jsem šablony na okýnka, no prostě nic. Zase dneska to je takový trošku jako klídek. Nedaří se, ale to nevadí. No, tak takhle se uklidňuju tady. Vám ukážu tu kytičku, co jsem si koupila, tak dostala tamhle místo nahoře, protože ty paní říkali, že v tom vysokém květináči nemusí zůstat, že to je jenom přepravní, tak jsem ji přesadila a je tam v nerezovém kyblíčku. No a pořád nevím, co do tady té skřínky. Teď jsem tam dala malou termosku, že se mi tam hodí jako barevně, ale že to není asi trvalé i moje rozhodnutí. Ale líbí se mi ty poličky, jsem moc ráda, že jsme je tady dali. Byla jsem nakoupit, mám tu černou barvu a vedle jsem se stavila v obchodě. Já teda moc jsem tu věcí nepotřebovala, ale chci tady dát tip možná pro všechny, kdo jako já bydlejí většinou sami a potřebují občas nějak pečivo a nechtějí pořád někam běhat a nechce se jim třeba i ní píct, tak já to dělám tak, že vždycky mám v mrazáku tmavý toustový chleba a vyndávám si po plátečcích a dávám to do toustovače nebo prostě do takový toho, vy možná máte takový ten, kde se strká dovnitř, já to dávám do toustovače. A opeču si ho, on se rozmrazí, opeče lehce a je jako čerstvý. Takže to je takový můj tip, do mrazáku vždycky balík toustového chleba. A cestou jsem ještě potkala u domu pošťáka, mám tady balíček, já vím, co je vevnitř, ale vám to ukážu. Povlečení, poslala mi ho Mirka. Já jsem se na Facebooku s váma radila, jaký máte zkušenosti s povlečením z, myslím, rodinný balení. Prostě bylo tam mikrovlákno a vy jste mi většinou psali, že se v tom nedá spát a že to není dobrý. Ale zase někdo psal, že jo. Tak Mirka psala, že ho má doma to povlečení a že stejně pod ním nespěje a že mi ho klidně věnuje. Tak mi ho poslala a já jenom takhle na vomak rukou, mně to přijde docela v pohodě. Tak já mám pocit, že možná dneska převleču, abych to hned vyzkoušela, nebo zítra. A Mirušce samozřejmě moc děkuju, jako to jsem zavázaná. Chcete něco vědět? Když se daří, tak se daří. Celý den tady hledám šablony na okýnka domečku. Pak se rozhodnu, že si je teda vyrobím sama. Že to dám do laminovací folie a zalaminuju. Tady mám laminovačku, ta prostě odmítne spolupracovat.
Vůbec tu folii nenatahuje. Takže tady žhavím žehličku a přes pečící papír se to pokusím zažehlit. No pak vyřežu ty okýnka. Ach jo, prostě netuším. Fakt jsem měla tolik krásných originálních šablon na okýnka domečků. V létě jsme to na sebůzně používali a teď to tady není. Prostě se to vypařilo. Mám přerovnaný všechny šablony, všechny krabice. Fakt jsem tady dělala skoro generální úklid. A nemám je, no. Tak to, takový je život. Aňo, jak se máš? Jednička? Ukáž, jak se máš. Jenom paleček nahoru. Jo, jednička, super. A je to pejsek, jo. Jak dělá pejsek? Takhle jo. A co dělá simík? Spí jo? Nespí jo? Teda. A ty taky nespíš, že ne? Ne. Ne. Ty si voláš z Bibi, že? Je tady Bibi? Jo. Jo. A co budeme povídat? A? A? Budeme povídat zase hav a mňau? Jo, má Bibi vymyslet další pohádku. Tak si hezky hačni. Vem si k sobě kočičku a pejska, aby s námi mohli poslouchat. A budeme dneska vyprávět další pohádku. Já si myslím, že dneska by pejsek s kočičkou, jo, už vem si kočičku, tak, hezky si je tam posaď. Dneska pejsek s kočičkou budou dělat šípkový čaj a víno. Jo, budou na šípky? Tak jo, tak jdeme na to. Tak jdeme povídat dál, jak to bylo. Jo. Ale musíš si hačnout. No, ale ty jsi úplně vyskočila. Takhle spadne ten tablítek a neuvidíme se. Prosím, kočičko, hačni si. Máš krásnou košilku. Kdo koupil tu košilku? Bibi. Jo, to jsme koupili spolu. Ty jsi si ji přece vybrala. Jsem nadšená, tak ještě jedno video přímo z postele. Jo, sluší to tam holce jedný. Dneska nemám vůbec náladu dělat nějakou večeři, takže jsem si tady otevřela načos. Mám tady otevřený humus a červenou řepu. Tak tohle bude moje dnešní večeře. Protože stříhám to video s tou lucernou a je to hrozně, jsem to zase natočila. Neumím dělat krátký prostřihy a melu tam spoustu věcí zbytečných, které teď musím vystříhat. No, to je tak. Ku podivu, ten mobil to teď nebere. Když tady bylo trošku světlo, tak jste viděli mnohem líp, jak jsou tam ty hvězdičky. Teď je to takový přesvícení. Úterý večer a já jsem vlastně dneska do vlogu skoro nic nenatočila, protože jsem celý den dělala tu lucerničku, dodělávala, stříhala video a tak. No trošku jsem tady očistila tuhle kytku od květů, který byly odkvetlý. No a přemýšlím, potřeba bych ji udělat nějakou konstrukci. Škoda, že teď mají zavřeno, nějaký dráty bych potřeba pevný a pak bych ho tam nějak udělala nějaký hezký odrátování. Tak chudák visí dolů, ale něco s ní udělám. Takže to jsem udělala. Jsem si tady konečně pověsila moje koši, znáte? Já jsem ho dostala k narozeninám v loni od Martina a používá, na jeho zase používá a každý má nějaký jiný ladění a tady to je země, přijala jsem země. Hezký, ne? Těsto samozřejmě na martinský rohlíčky jsem zadělala a odpočívá v lednici, no tak to tam musí vydržet do rána. Taky zítra budu pít jako husu a to budu podlejvat tady černým pivem, tak na to se těším moc. No ale teď už jdu do postele. Ještě pořád je úterý, byť už za chvilku bude půlnoc a já už jsem se přesunula do postele. Mám nový povlečení, to od Mirky a myslím, že mě se v něm bude spát moc hezky. Jenom jsem zjistila, že polštáře jsou moc velký, ale já zítra přešiju a z těch zbytků si ještě udělám potahy na malý polštářky. No, jsem pořád nadšená z té své lampičky. Nejenom, že se mi podařila vyrobit, ale taky, že se vám to líbilo a že ještě něco umím. A protože dneska dokonce vás přišlo hrozně moc na mý stránky, teda koukala jsem, že hlavně jste hledali ty svatomartinský rohlíčky. No jo, no. Tak. Ale to mám prostě radost, že něco funguje a když to, co dělá, má smysl.
A dneska jsem tak jako fakt cítila, že to smysl má. No a na to jsem si nalila tamhle skleničku růžovýho. Ono fakt takhle vypadá růžový na tom. No a jenom, asi to nemusím nikomu nic vysvětlovat, ale ráda bych řekla, že já jsem normálně doma, když jsem sama, tak nepiju, ale protože jak jsem v neděli vysílala, tak jsem fakt tu skleničku potřebovala, tak jsem otevřela tady to růžový. Mělo šroubovací závěr. Já vždycky, když si kupuju vína, tak na to myslím. To jsou takzvané vína pro ženy. A vlastně tady to je druhá sklenička z toho. Je moc dobrý. No, tak já si dám, pomaličko usnu. A možná si pustím nějaký audio. To já dělám často, když mám v hlavě moc myšlenek, tak si pouštím na noc nějaké audio. Teď jsem poslouchala na Českém rozhlase Tkaničky, ty byly moc hezký. A tak zkusím se podívat, co tam ještě dalšího. Tak jo, mějte se krásně. Děkuju vám za to, že mě sledujete, podporujete, píšete mi moc hezký zprávy. Věřte, že mi to dělá moc hezky. Kor v téhle době, kdy venku lidi koukají občas na sebe jak bubáci. No a dobrou noc, pokud si třeba na to koukáte večer. A ještě jsem dostala nějaký dotazy, jestli v tom mám svíčky, tak prosím vás, kdo jste neviděl to video, jak to dělám, tak v tom mám normálně žárovky s vypínačem. Dobré ráno, je středa a já jsem dostala chuť na krupicovou kaši. A říkala jsem si, že když tenhle mixer umí udělat polívku a omáčku, by měl mít i krupicovou kaši a pěkně hladkou, bez hrudek. Mám tu kokosovo-mandlový mlíko, od Líby, díky, a mám tu krupicovou kaši. A podívejte, jaká jsem, protože si nepamatuju, tak jsem si tady udělala takovou krásnou nálepku. Já vám dám odkaz, jak se dělá tady do rohu. A tam vím, že potřebuju 100 gramů na litr mléka. Tak se bojím, že z litru toho bude hrozně moc. Ale zase menší množství by tam hůř se mohl... Ne, půl litru. Udělám půl litr a 50 gramů. No, to bude snídaně. Možná i na zítra. A nebo z toho pak udělám wafle. Víte, že já umím wafle ze všeho. To tady mám. Tý krupice se mi fakt zdá málo na tolik mlíka, ale proto jsem si to tam napsala. Právě si myslím, že se mi to vždycky zdálo málo, pak jsem dala hodně a pak jsem z toho měla kejdu. Takže já to dám dovnitř. Špetičku malou soli a... už to jdu mixovat, ale nezapomenu zmáčknout ten čudlík, aby se to vařilo. To tady dohučelo. Je to horký, ale zdá se mi, že to kaše teda není. Asi na kaši to nebude. Čekejte, já musím zase... vypnout na chvilku a sundat víčko. No, tak jako, ne, že by to vůbec nebyla kaše, ale taková říčí kaše, tak teď nevím, ale to dávkování krupice snad bylo dobrý. No, hodím to na chvilku do hrnce a ještě to povařím. Přelila jsem to do hrnce, ale jako ona trošku hustá, vidíte, jako že není to voda úplně, jako hustota tam je. Ale asi ten proces byl krátký a já teď nevím, jestli u toho mixeru můžu ho zapnout dvakrát. Takže radši to dodělám tady a poradím se nejdřív příště, abych to, jestli můžu dělat dvakrát ten proces. Ale jinak už housne, takže na tom hrnci bude asi za 3 minuty, za 2. Jinak vidíte, jsem si musela rozsvítit. Tohle mě teď na tom podzimu a zimě štve, že ještě ráno a to ještě není žádný úplně málo hodin, si musím svítit. Abych byla spravedlivá, tak ani v tom hrnci to nějak víc nestuhlo. Já tu kaši s ním klidně takhle, jo. Já nepotřebuji hustý kaše. Ale že to možná nebylo tím mixérem, ale tím poměrem. Že bych si to nějak napsala tam blbě? No, asi jo. Asi chce to víc krupice. Teď už ji tam přidávat nebudu, ale jdu si to sníst. Jinak jste si všimli, já jsem ji nesladila. Nikdy krupicovou kaši nesladím, když ji vařím. Až teď ji dosladím agave sirupem trošku, že ji tam přiliju a rozmíchám. A ono totiž, když toho sladíte předem, tak se vám to připaluje v hrnci třeba. Tak co, líbí se vám moje pohádka mládí? Mám tady s tím roh a kakaovým práškem a trošku třtinovým cukrem. A už se fakt těším. Voní to nádherně. Něco řeknu, to byla dobrota. No ale už do práce, do práce.
už ukazovala, že mi Mirka poslala tohle povlečení. Já jsem v něm včera zkusila už spát a pro mě v pohodě. Takže já asi nejsem taková hajsavka, nepotřebuji všechno úplně bavlnu. Je to nějaké mikrovlákno, je to takový klouzavější, ale spalo se mi pod tím moc dobře. No ale ty polštáře jsou opět obrovský, protože já nepoužívám veliký polštáře, tak si je budu muset upravit. Já používám tady ten zdravotní a Martin má tam takový klasický menší polštář. No a vlastně tyhle ty povlaky mají tady zip, takže to udělám jednoduše. Já si to tady označím a v podstatě nejdřív to tady prošiju takhle z líce, pak to otočím a ještě to prošiju z rubu stejně, takže ten šef se mi schová a bude to takzvaný francouzský nebo schovaný šef. A z toho zbytku bych mohla udělat potahy na tyhle malé puclíky, které používám taky. No, bude to doladěný. A myslím, že to bude práce tak na půl hodinky. Nejvíc asi dá zabrat, že budu muset vymyslet zapínání těchto malých. Ale asi tam udělám patentek nebo tak něco. Jinak mám vyklizený prostor a dušít. Vidíte, co já tady všechno zvládnu, kromě vyrábění zdřívek. Šicí stroj už se určitě někdy zahlídli. Je takový starodávný a ušila jsem si kdysi na něj obal. Vám dám tady odkaz třeba do článku dolů, jak jsem to dělala. Nicméně je to kovová veritaska a je fakt dobrá. A teď si říkáte, proč jí má tak polepenou. Protože ji vozím sebou do televize. A tam bychom neměli ukazovat značky, i když už ani třeba neexistují. Takže jsem si ji takhle vyzdobila a teď na ní jdu ušít ty polštáře. Nůžky na šití si bráním a mám je pořád zvlášť právě v tom pouzdru v pouzdru. A tyhle troje prostě s nima stříhám jenom látky. A vyplatí se to fakt. Vám řeknu, přátelé, šije se to děsně a klouže to jako mrcha. Ještě, že jsem to nejdřív prošívám, pak ustřihnu. Protože ustřihnout to a potom držet ty dva kraje u sebe a ještě, no to by bylo hrůza. Takže prosím vás, pokud šijete mikro satén, nebo jak se to jmenuje, tak si obrňte. Jsem to sešila, teď to stříhám tak jako 4 mm podél toho švu. Pak to otočím na rub a ještě jednou to prošiju vlastně těsně, takže budu mít takový čistý šev. Pokud si teď říkáte, a toto nešlo normálně ušít rovně a zaentlovat, no jasně, že šlo. Oni to mají taky tak, že jo. Ale to by se nesměla jmenovat Monika Brídová, no jo. No, já si vždycky vymyslím něco o trošku složitějšího. Pojďte si ukázat výhodu tady toho švu. Tohle je rub a mám tam čistý šev. Nikde nekouká žádná niť, nic se nemůže třepit. No a z líce. No, z líce je to samozřejmě ta normální, ale prostě je to tak. Tohle je šef, který by se na povlečení šít měl. Mě to učili na základní škole. Jo, jo, praktické činnosti, šili jsme tam polštářek a tohle nám paní učitelka ukázala. Od té doby to tak šiju. Toho zbytku, co mi zůstal, vlastně, když to přeložím, tak zvládnu ušít asi 2 potahy. Takže mi ještě půlka jednoho polštáře zbyde na nějaký dekorace nebo na něco, co si vymyslím, to si pečlivě schovám. No a tady to vlastně jenom prošiju, zase tak, jak jste viděli, z lícu z rubu. Tady to zahnu nějak, udělám tam patentky nebo něco takového, to si ještě teď promyslím. Když mám všechno ušitý, tak na ty malé polštářky to vypadá takhle a vlastně bylo. No a pak jsem ještě ten kraj přišila, aby jako nevylejzel ven. No a teď tam dám jenom tady do prostředka jeden patentíček. Ono to drží i bez něj, jak je to tam takhle všitý dovnitř trošku, ale asi ho tam dám. No, tak je převlečíno, ustláno. A to se bude spinkat. Druhou půlku ložnice vám ještě neukážu, protože tady čekají velký změny. Ne velký, malý. Ale potřebuji nějaké ještě 2 skřínky na knížky, protože knížky nemám kam dávat. A tuhle zeď, šikmou chci šedou. A stejně tak naproti. A mám tady nádhernou uháčkovanou mandalu od svých bývalý švagrový a na to už se nejvíc těším, až si ji pověsím. No ale všechno po pořadě. Ale Miru, moc díky za to povlečení, mně se moc líbí. A tady je vidět, že 100 lidí, 100 názorů. Někdo jste psali, že tohle povlečení už nikdy a mně se v tom fakt na dnešek spalo dobře a těším se i na dnešní noc. Víte, co mě někdy uklidní, když si srovnám věci. A to mě uklidňuje pořád. Já jsem všechny věci na porty a takhle měla týhletý originál už rozpadlý krabice, byly tam nachmoustaný a nehezký, takže ta šupletí.
Já jsem tady takovou starodávnou koupenou truhličku, ty panty teda už nedržím moc, musím to zkusit utáhnout. Pěkně jsem si to tam všechno srovnala. Divně to zavřu. No a je to uklizený. A slibuju, že na téhle truhličce vám třeba ukážu školu dekupáže, protože už je taková, že by si to zasloužila. Pamatujete, jak jsem vám minulý týden ve vlogu ukazovala ty šaty z Tao? A já jsem to vlastně, to video a ty fotky dala i na stránky na svý a na stránky Tao a poděkovala jsem jim. A opravdu to nebyla žádná spolupráce. Prostě jsem z těch šatů byla nadšená a měla jsem pocit, že tím pomáhám a měla jsem z toho radost, takovou tu upřímnou radost. No a asi pár dní na to se mě ozvali z Tao a psali mi, že moc děkujou a že se koukli na mý stránky a já hrozně moc jako tvořím. A že mají pro mě návrh, že mají spoustu reklamací, kde jsou tam dírky, nebo je to roztrhlý a nedá se to prodávat. A jestli by mi to nemohli poslat, že bych z toho třeba něco ušila. No s tím nešlo nesouhlasit a dokonce jsem jim napsala, že klidně i oblečení, nejenom šátky, že já umím přešít a využít všechno. No a podívejte se, co mi přišlo. Takže mám tady nějaký šátky, tady to nevím, to nabou šaty. Tady mám nějaký dárek, ten si ještě nechám. Tady je taky něco takového batikovaného, je to plátno, takže třeba by to šlo jako na nějaký tašky nebo na něco. O, ale tohle je taky krásný. Vidíte? Nádherný. Tohle se mi taky líbí, to je vyšívaný dokonce. No, tak já to všechno proberu, tady je něco šedýho v sáčku. Já to všechno proberu, něco přešiju a tak a určitě, pokud něco z toho zachráním a přešiju, tak bych o to mohla udělat i soutěž, mě napadlo, ať to dělá radost dál. No a teď se podívám na ten dáreček, vůbec nevím, co v tom je, ale já mám dárky ráda malý. O, tak sypu. Tak to je něco parádnického. Tak přátelé, mám z toho velkou radost a těšte se, protože já se ráda dělím o radost a o všechno, tak i o něco z tohohle a třeba i z tohohle se s váma podělím. Dneska jsem taky z balkónu dala dovnitř tuhle tu kytičku a ona mi vždycky přes zimu tak jako trošku skomírá a potom přes léto je krásná, ale třeba mi poradíte, jak na ní, aby i přes zimu neskomírala. Málo zalívat, hodně zalívat. Má tady do světla přímo jako u balkonových dveří. A zatím vypadá hezky, ale protože doteďka byla venku. A dokonce i venku doteďka, a to máme dneska nějakého 11. listopadu, tak kvetla. A já už se tady pouštím do těch svatomartinských rohlíčků. Těsto v lednici úplně vydrželo. Udělala jsem si ořechovou náplň. A jak na ně, na to vám natočím, nebo udělám samostatný video, tady bych ten vlog hrozně zablokovala. Martinský rohlíčky hotový. V troubě se peče něco, co vypadá skoro jako husa. Zelíčko hotový. A jediný, co se přiznám, tak chtěla jsem udělat klasický knedlíky bramborový, ale jak jsem si zapomněla uvařit brambory, takže jsou z pytlíku půjdou. Takže tady udělané těsto. No, nejsem dokonalá, ale radši budu vadná a vysmátá, než bezvadná a vysátá. Křídlo chci konečně přidělat na zeď a víte, jak se určí, kde budete vrtat? My jsme do těch děr dali hmoždinky, na to jsem dala česko-krumlovský karamel s kakem a divněte, obtiskla jsem to na zeď. No a teď to jenom vyvrtáme a vlastně přivrtáme tam ty moždinky a zašroubem šrouby a nasadíme křídlo a bude tam viset. Tram-tarada! Ať to tam jde! Když jsme to odťupkovali. A já bych tam fakt pak dala to lepidlo možná. Až budem vědět, že to tam jde. Hele, a má stejnou barvu jako to schodiště, to je super. Tak křidílko už visí. Děkuju, Simčo. To byl totiž dárek od Simči, když jsem se sem nastěhovala a do téhle doby někde pořád polehávalo, tak teď už visí. No a takhle to už vypadá, takže to zkuste, neváhejte a přejeme vám krásného svatýho Martina. Bylo to vynikající a ještě takhle zbylo Martinovi zítra do práce.
Středa večer, Anička si tady ještě vyrábí jednoho podzimníčka, nějakého takového, jako mám já tady, protože to máte do školy, nějaký téma, mají to nějaký téma do školy, víte, i online škola dává úkoly, ale tohle jsou hezký úkoly. Je večer a těch rohlíčků zbyla přesná polovina, teda přesná úplně ne, z 36:18. No, taková skoro. Jo, je to polovina, já nikdy nevím počítat, tak přesná. Takže dávám do krabičky, zavírám a zítra asi dojíme. U nás prostě nevydrží díl než 2 dny. Dobré ráno, je čtvrtek a zase wafle. Já už vím, už jsem s nima skoro otravná, ale dneska žádná kaše, protože tu mám velkou Aničku a řekla jsem si, že si taky zaslouží wafle, když já se s nima tady cpu pořád. No, my si zase takhle hezky voláme s Aničkou, že jo? Áňo, a jak se máš? Co? Máš? Jo, dobře se máš. Ukaž, jak se máš. Ukaž mi to. Jak to ukážeme prstíkem? Dělej takhle jedničku. Ukaž jedničku. Jak se máš? To jsou ti 2 roky. To je správně. A takhle je to jednička. Jo, takhle se má hezky moje Anička, to je prýma, krásně se to naučila. Mám radost, že jsme včera pověsili to křídlo, protože mi tady tak krásně zapadlo. Pál laborů s tím, co bude na těch poličkách, ale pozor, my jsme ještě pověsili jednu věc, a to makrame závěs, který jsem vyráběla pro natáčení loskutáka. A Martin mi navrtal do toho dřevěného talíře díry, tak jsem to navlíkla, udělala tam nějaký uzly a teď je v tom takhle krásně břečťan. Já tady mám andulku ještě a tak jenom taková rychlovka k obědu, vlastně ty včerejší zbylý bramborový knedlíky o restovaný kousek uzeného tofu a špenát a ten mi rádi. Pozoruju, jak na videu může to vypadat hrozně jednoduše a v reálu je to složitý. Dobré dopoledne, je pátek a mě už tu zase chytají roupy. Protože jsem zjistila, že k té lucerně do ložnice by se ještě hodila nějaká pěkný kryt na tyhle ty obrousky papírový nebo kapesníky. Tak už to tady počítám a prostě pořád se vždycky to zamotám, pak zase rozmotám. Ale chci to dopočítat během dnešního dopoledne, protože odpoledne nebo na večer pojedu do Krumlova, kde je pila a tam si to chci zase nařezat. Dáme živý vysílání? Uvidíme. Další věc, kterou bych chtěla vyřešit a vůbec nevím, jestli to jde, tak se mi nelíbí tato krabička tady uprostřed zdi. A opravdu v takovým vejšce, že na ní odšud vidět. A já vlastně s ní vůbec neumím pracovat, ono by se tady mělo nějak jako regulovat topení, ale prostě já, když odjíždím, tak vypnu hlavice topení, jako přímo na topení a tady s tím vůbec neumím pracovat. V konce i čas už mám blbě a tak. Nikdo mě to zatím nenaučil, 7 let tady bydlím, už mám pocit, že to nikdy nepochopím, mám tomu nějakých 1000 návodů. Ale ani Martin, ani jiný lidi mi se s tím neporadili. Měli by se tady nastavit nějaké programy a časy a tak. No. Pokud vy jste nějaký, jako, fakt s tím umíte, jo? To je výzva vlastně. Pokud umíte s tímhletím krámem, tak mi napište a když budete mít cestu přes Budějice a ukážete mi to, tak já budu neskonale šťastná. No ale zatím mě napadá, že bych si přesto chtěla udělat nějaký jako obrázek, jako rámeček. Já vám vlastně ukážu, jak to mám na záchodě, jak jsem zakryla ten odpady. Tak vydržte. A něco podobného. Ale nevím, jestli to pak nebo ještě nějakou neskazím tu funkčnost tohoto. Já vlastně vůbec netuším. Vítejte na mém záchodě. Já vám ukážu vlastně, jak jsem tenhle obraz. Tady není jen tak. Spíš jsem měla teda štěstí, že jsem pasoval. Ale divněte. Překvapení. Tenhle obraz vlastně kraje tyhle ty dvířka. Je to úplně obyčejný rám a měla jsem zase spekla štěstí, že tam přesně pasoval. Takže ho tam zase zpátky vrátíme. Tak, fakt se tam jako nasune a sedí tam nádherně. Takže to bych chtěla zkusit něco malýho, menšího mnohem na tu skřínku, ale ona je hlubší, takže to budu muset vyrobit. Ale mám ty podpalový dřívka. No a jinak, jestli teď se divíte a říkáte si, to je, co to je, tak podívejte se, to jsem prostě vytečkovala obraz
Už je to pár let, to jsem dělala do Loskutáka, ještě když tam byla Dalibor s Adélkou. No a Dalibor tenkrát řekl, že jsem magor tohle to udělat. Ale mě to hrozně bavilo a uklidňovalo. Takže tohle je můj tečkovaný obraz na záchodě. A jinak sem pasuje, protože ten záchod mám laděnej do šedočerveno. Bílá stejně jako koupelnu. Tak si představte, že celý dopoledne čekám na balík ze zásilkovny. No a ve 2 hodiny mi dojde trpělivost, protože v SMS-ce bylo 10 až 12 a zjistím, že na jejich stránkách je napsáno, že jsem nebyla doma. Přitom celou dobu doma, zvonek funguje a taky jde mi telefon samozřejmě, nebo mohli zavolat. No a když jsem se po další hodině dopátrala k nějakému kontaktu, tak se mnou mluvil robot a nakonec mi slíbil, že prý s mojí zásilkou je problém a že se mi ozve živý člověk. Zatím se nikdo neozval, pak já jdu ven. Přátelé, moje vegan prasečinka k obědu, takovýmu pozdnímu. Je tam jenom půlka párku veganského, protože druhou půlku mám do druhý housky, ale pak je tam spoustu dobroučkých věcí, jako ledový salát, rajčata, sušená cibulka, sojanéza, výborná rakouská hořčice. Takže i já občas takhle hřeším. Kecám fakt s ním i ten druhej. Ale je to fakt oběd s večeří dohromady, pak už nebudu jíst a teď je něco kolem 3:30. Je pátek podvečer, já jsem ještě zajela nakrmit tyhle ty dva žrouty, protože sice jsem je nechala manželovi, že do bytu nemohli, nebo ani jsem je nechtěla trápit, jsou zvyklí běhat na zahradě. Kony teď pryč, tak jsem slíbila, že sem zajedu a nakrmím je. Tak oba dva hned ze zahrady přiběhli a baštěj tady, jo, tak tohle to je. Prosím vás, jeden nalezenec, který mu říkáme Duban, protože jsme ho našli v Dubči před x lety. A tohle to je staříček z roku, narodil se myslím 2006, takže mu je 14, jmenuje se Ozík. A taky jsme ho zachránili, měl úplně špatný oči a když jsme se sem nastěhovali do Češnovic tenkrát, tak už je jako i staříček, ale pořád je to miláček. Prstama nebo i takhle tak? No to bylo vidět. Tohle je první Dčko, to je dobrý si uvědomit. Jako ten první mezera, nebo ta první čára? Ne. Počkej. Jako tohleto, dole pod touhle čárou no. Je jedna. Jo. Takže to je vlastně tadyk. Jo, mezi tou přeškrtnutou a tou čárou jo. Je ještě jedna a to je Dčko. A to je vlastně jakože mezera. Aha. No a tady vždycky každá čára a mezičára, tak to je jeden tón. No počkej, ale mě hlavně zajímalo, jak poznáš, kterou tu černou klávesu, tu křížkovou máš hrát, jako. Jak? No, ty jsi říkala, že tyhle křížky, to je černá klávesa na klavíru. A jak poznáš, kterou máš hrát? Je to prostě ta, která jde po týhletý notě? No tak teda nejblíž prostě. Je ta nejblíž, aha. No. Když prostě... Hele, já jsem se nikdy noty neučila, jo, takže mě prostě... Já vím, že to je nelogický, to je fakt nelogický, jako. No jak ne? Ho poznat, jestli to k tomu, nebo k tomu. Nevím, mně to přijde prostě pořád i hrozně divoký. Sakra. To nevadí. Je sobota dopoledne a my jsme se vypravili s Aničkou na procházku Budějcima, protože Martinovi nebylo úplně dobře, tak jsme ho nechali, aby se doma zpamatoval z náročného týdne. A jdeme tady vlastně kolem na nábřeží a já mám pro vás takovou historku malou, a kterou jsem nedávno četla a určitě to není historka, nebo je to něco z historie. Tady ta třída, nebo tady to, co teď vidíte, měla být původně před první světovou válkou, byla naplánovaná největší bulvár. Ta voda by se zasypala. No, jenže po válkách první i druhý už na to nebyly peníze, takže to zůstalo jenom jako nábřeží. Ale tady gymnázium, vlastně ten nejhezčí štít, má sem, protože čekalo, že tady se bude všichni korzovat a obdivovat. No a my nejdeme korzovat, my se prostě jdeme projít, protože nejsme žádné dámy, že? Tak tamhle v tom zrcadle vás zdravíme, ale ono to asi nebude vidět. Přemýšlím, pro koho je tady to zrcadlo, pro cyklisty? Asi jo, ale nikdy, když jsem tady jezdila na kole, tak jsem s ním se neřídila. Tak ještě malý pohled na ty naše krásné Budějce. To tady fakt nádherný a jak říká Anička, skoro jako v létě dneska. To, že vlastně není léto, připomínají i tyhle vločky, které už jsou tady nainstalované na lampách. Mě už za chvilku asi budou Vánoce, i když se to nezdá. Tady je výstava veteránů.
Tak, my se teď ještě jdeme půjít na náměstí a já vlastně tady Andulce ukazuju Budějce, protože ona zná Krumlov, zná část Prahy, ale Budějce tak dobře nezná, tak si jedem projít. Došli na náměstí Přemysla Otakara II. A je to plochou stejně velký náměstí, jako je Václavák. A zajímavostí je tady třeba tenhle ten dům, který je šikmej. Ono to takhle nevypadá, ale má odklon, tady ta věž má odklon nějakých pár stupňů. No a jinak takhle celý krásný naše náměstí a vévodní radnice. Tady ta krásná. Takže jestli někdy padete do Budějc, tak náměstí nevynechejte. A uprostřed je Kašna a nahoře Samson bojuje se lvem. A ještě jedna zajímavost. Tady ta obchodní galerie Dvořák. Ta vlastně, to jsem zažila už já tady v Budějcích, kdy vlastně vybourali všechno za tím štítem. Úplně tam nebylo nic, byl tady jenom ta čelní strana. A vlastně celou tu obchodní galerii vystavili nově a zůstala jenom tato čelní strana opravená. Takže to vypadá, jako když je to původní dům, ale je to vlastně jenom původní stěna přední toho domu. Kdo uhodne, z jakého stromu jsou tyhle listy? Uhadla to Andulka podle týhle kůry. Ano, ano, je to platan. Že jo? Nějaký strom s obrovskýma listama. Já si myslím, že je to pavlonie. A jako jistá si úplně nejsem, ale koukejte ty listy. Andulka tady z pavlonie motá mega růži, jako, ale ta bude obrovská. Další zajímavý strom je Gingo. A má to krásně spoustu. A jo, něco tam visí. Aha. A Tanička objevila, že na Gingu se oběsila kočička. A vy tady asi nevidíte, že ona je hrozně malička. Tady je. Máme našeho Přemysla Otakara II. A zase za ním ty nádherný stromy. No a tohle to je lanová třída, neboli lanovka, a když k nám přijedou nějaký známý, tak já jim řeknu, že pojedem na lanovku, tak často si myslí, že pojedem někam lanovkou, tak ne, tohle je lanová třída. A Aničku tady zaujaly naše sochy, protože někdo tady jedný soše dal roušku. Protože chcem trošku podpořit ty, kteří zavřeli a nechce se nám dneska vařit, tak jsme si tady v Pizza Pointu na Palačáku objednali pizzu a pak si ji půjdeme sníst tamhle ke kostelu. Tak toto je prosím Palackýho náměstí v Českých Budějovicích a počasí je pořád krásný. Tohle je ta naše pizza a my si ji sníme na lavičce, protože je krásně, takže 14. listopadu jíme pizzu venku na lavice. Mňam. Že jsme se stavili u mě doma, protože chci upíct na zítra perník. Tady mám takovou marmádu, která je hrozně hustá, nějaká ostruženovo je lesní. A tu tam dám místo vlastně cukru, protože ji potřebuji spotřebovat, je jí hodně moc a já vlastně takový té super hustý marmelády nemám ráda. No a pak tam přijde trošku mlíka, mouka, kypřicí prášek, vlastně v podstatě jako klasický perník, no a plus kakao z kořice, perníkový koření. Ještě jsem zapomněla říct, že tam přijde i trošku oleje, ale v podstatě to budu dělat by očko. Takže ještě jednou marmeláda, sojí mlíko, celozrnná špaldová, olej, kakao, perníkový koření z kořice a kypřicí prášek. To už začíná se podobat perníkovýmu, ale protože tam nemám vajíčka a protože celozrnná mouka tak nelepí, tak tam ještě přidám trošku vanilkový hrašky a trošku mléka.
a rozmíchám to. Taky by tam šolněný semínko, a to se mi teď nechce mixovat. Já jsem se nemohla rozhodnout, jestli to bude koláč nebo mafiny, tak to bude obojí, protože těsta je celkem hodně. Už je to upečeno a ještě jsem dostala chuť to polejt čokoládou. No a využiju tady různý zbytky čokolády, co tady mám. A taky mám tady úplně zbyteček k karamelu s karobem českokrumlovskýho a v té lahvičce původně jsem myslela, že to udělám v týdle, ale teď mi napadlo, že to rozpustím s tím zbytkem karamelu, tudíž já si tu hořkou čokoládu i trošičku osladím a hlavně využiju veškerý zbytek toho karamelu. Celý to zavřu, dám to do horké vody vařit. Tady už je to hotový ten perník, ještě jsem rozpustila zbytky čokolády. No a myslím, že to je moc hezký a Anička už to testuje, já taky, a bylo to moc dobrý. Nebudete tomu věřit, byť je listopad, my už tady trénujeme vánoční koledy, ale ty dva se baví o něčem, čemu já vůbec nerozumím. Něco jako oktáva, vejš, oktáva níž. Mně stačí říct CGC a jedu, ne? Můžu začít? Dobré ráno, je neděle a my jdeme snídat ten můj perník. Doufám, že bude chutnat. Tak my už jsme včera s Jánou snědli, ale Martin ještě neměl. Já už tady mám připraveno nařezání a tentokrát budu rovnou řezat dvě krabičky, protože si to chci prostě konečně před tím živým vysláním taky zkusit, abych si tam zase jen tak nesekala o studu. I když jste mi psali, že se vám to líbilo, tak přece jenom. A taky bude dobrý, že ji pak budu moci i dodělat, když už jedna bude slepená. Tady se pokouším uříznout ty rušky, už to dělám asi po čtvrtý a nějak mi to úplně nejde. Vždycky jeden ten řez jde řezat krásně a ten druhý už se tam pak ztrácí, je to křivý jak prase, takže teď to jdu zkusit po třetí a to už je naposledy. Možná mě napadlo, že když říznu tu jednu stranu, tak si pod to přilepím ještě jednu celou dlouhou, abych to měla kde se zapřít, nevím, jinak už nevím. Já jsem dřív řezala z celých desek a to bylo něco jiného než z těchto těch malých prtíneček. Tady vidíte výsledky pokusu. Potřebuju na každou krabičku 4 růžky. Mám jich bambilion a taky mám bambilion díky tomu domečku, že ty z toho prostě zbyly. No tak snad nějaký růžky vybrousím tak, aby se mi líbily. No a ty domečky, možná o ně udělám i nějakou soutěž, protože co já s nima, tak sledujte mě na YouTube, Facebooku, mých stránkách, prostě všude a uvidíte, jak dopadnou tyhle těch domečky. K obědu se pokusím zpracovat tuto máslovku od nás ze zahrady a udělám takovou čínu ještě tady s těma stropsama. Už je oškrábaná a zbavená jadřince. Teď jdu nakrát na malé kostičky a pak s ním budu pracovat jako s každou jinou zeleninou do číny. Myslím, jestli i dýně chutná dvakrát jinak, takže část bude na kostičky a tuhle ty konce udělám na tenonký plátečky. A tohle to je ta čína s máslovou dýní, ještě se z ní kouří, plus je tam arašídy, arašídový máslo rozmixovaný a koření. Taková mix. Mám další dva kousky, které bych ráda zrenovovala, jsou to dva stolky ode mě z domu, které tam stály kytky, takže je fakt zničený. U něj bych chtěla zbrousit a pak namořit jenom tu horní desku. A tady ten malý stolek bych asi nabrousila a namořila úplně komplet celý. Tak. Jdeme na to.
další úkol je namořit tu židli, tu jsem brousila minulý týden. Použiju stejný mořidlo jako na tu kuchyňku Aničky a budu mořit houbičkou. Tak trošku mám zase strach, aby to mořidlo dobře chytalo, ale tak nic nedá se mi dělat. Nechci, aby to u mě bylo každý pesiná ves, ale co se dá dělat? Tak já jdu teď tady to všechno, tady mám připraveno namořit. Tak mi držte palce.